proč design těchto úzkých červených brýlí tak dlouho trval? Dneska vám něco řeknu ze zákulisí. Psali jste si, že byste chtěli úzké červené brýle. Červené brýle se používají pro zachycení, aby jsme nedostávali do oka 90 minut před spaním světlo krátkých, modrých a zelených vlnových délek, aby se nám nenarušoval náš cirkadiální rytmus. Máme oranžové úzké a máme žluté úzké, ale ty jsou jenom pro Proti oslnění žluté a oranžové na používání při MHDčku. To znamená, to není ještě až tak důležitá doba, ale červené se používají těsně před spaním a tam je opravdu důležité, aby to neprosvítalo. A my jsme hledali tvar brýlí, kdoku, aby to dobře sedělo, protože tyto nebo. Tyto, když, když takhle do nich vidíte, tak se nedají použít. Takže my jsme hledali, přelepovali jsme, aby jsme opravdu našli ty, které perfektně sedí. A máme tady různé typy kolegů. Máme tady i 150 kg, i 45 kg, takže jsme to zkoušeli i na jejich obličejích, aby to opravdu sedělo každému. Jsem rád, že jsme je, je našli a jsou opravdu perfektní, skvěle sedí a hlavně perfektně blokují modré a zelené vlnové délky. To znamená 90 minut před spaním červené a kdo chce mít fešácké brýle, tak si zkuste tyhle ty úzké.